ještě stálo, plná hrdla křičelo. Vodej zpěv trochu málo, ty cigárně mlčelo. Po letech v tom okamžení táta přijde z roboty a mě hasne uvaření. Pro tebe, ty zlobo, ty. Mlč, hle husár. Autíčko, rejsky, to máš medvěda. Než medvěd, vůz i husánek, bouk, bác, letí do konca. I bude ještě slyšet sám, že na tebe nezvedníku po lednici zavolám. Pojď si, proč ty po lednice? Pojď, vem si ho, zlostníka. Ale kdo slyšuje přece, že zlehka odniká. Malá, hnědá, tváře divé, podplače se, oberlice, náty křivé, hlas, vychčice podoba. Dej sem dítě, pro Kristovu drahou muku, odkud díky hříšníci. To neříkám já. Ke stolu se blíží tiše. Ke stolu se blíží tiše, polednice jako slí. Matka hrůzou soku padíše, dítě kopíc na svůj klid. A minulce zpět políží, běrami na děti, polednice už se blíží a už stavuje v ruku. Matka tisknou se ramena. Já jsem pro Kristovu drahou muku. Klesá si myslím zbavená. Tu slyš, poledničko udeří, klikat cvakla dveře, letní táta vchází do dveří. V hlavách tu matka leží, hňadrá dítě. Matku s křísím ještě stěží, ale dítě zalknutí.